Ahoj, vítám vás při sledování dalšího videa a přeju vám překrásný den a výbornou náladu. A dnešní video bude na přání, a to sice jaké pomůcky budete potřebovat na zdobení nehtů jako úplní začátečníci. Tak než vám jich ukážu pár, který si myslím, že opravdu budete potřebovat, tak předpokládám, že jste se už naučili jako začátečníci lakovat nehty. Takže první vrstva je podklad, takže base coat, potom jeden nebo dvě vrstvy nějakého barevného laku a nakonec to přelakujete top coatem a tím pádem vám manikura mnohem déle vydrží. No a až umíte tohle, tak určitě byste si chtěli nazdobit nějak nehty a zkusit nějaká videa, co jsou na internetu. A k tomu vám pomůže pár pomůcek. A já bych řekla, že úplně nejzákladnější jsou tahle kulatá dřevěná párátka. S dřevěným párátkem, což určitě máte doma a nemusíte ani nic kupovat, můžete dělat spoustu věcí od teček až po malování a tím pádem pro začátečníky s tím můžete absolutně nahradit štětec, který si myslím, že je mnohem těžší se nějak naučit na nehtu malovat, protože ten nehet je strašně malinkatej. A ještě ke všemu nehet není rovný, takže se vám na něj bude určitě hůř malovat. A proto si myslím, že párátko je nejlepší nástroj. Čárky od párátka nebudou nikdy takový rovný jako od štětečku, ale v tom úplně v tom posledním výsledku to nebude nijak vadit. Já používám na laky a akrylovky víčko od nějakých plastikové víčko od nějakých jogurtů, anebo třeba tady tohle je od zakysky, zakysané smetany, protože jinak to můžete vyhodit. Jednak pokud máte na tom barvu, tak se dá i sloupnout a doporučuji nikdy si nedávat akrylovku ani lak, který budete malovat na papír, protože papír nasaje lak anebo z té akrylovky vodu a rychle zaschne a bude se vám s ní špatně malovat. Dále doporučuji určitě akrylovku, kde by mělo být teda napsaný, tady jak je napsaný acrylic paint, tak ten akrylik, akrylová barva, bude se s ní mnohem vám lépe pracovat, zaschne na nehtech rychleji, ale na malování budete mít dost času s tím malovat a pokud se vám to nepovede, jde to seškrábnout anebo setřít a můžete začít znovu a znovu. Takže já si tady kapnu trošku černé akrylovky a s tím párátkem opravdu můžete udělat jak tečky, tak můžete namalovat cokoliv. Já nevím, třeba domeček. A vidíte, že s tím jdou i detaily. A jde s tím teda nahradit štěteček. Další, co bych doporučovala pro začátečníky, jsou tady ta dřevěná dřívka nebo tyčinky, kdy na jedné straně je to takhle skoseno a na druhé straně je špička, vypadá to taková jako malá tuška. Jednak jsou výborný na zarovnání kůžičky kolem nehtu, anebo když přetřete lakem přes nehet, tak tím jde to krásně setřít. A můžete s tím udělat i větší tečky a vůbec malovat taky, pokud potřebujete nějaké tlusté čáry. Tady je prodávají v pytlíčkách, kde teda je napsaný buď teda Curicle Sticks, anebo tady je napsaný Nail Care Sticks, anebo se tomu říká i oranžové dřívko, čili Orange Stick. Určitě to najdete někde, kde mají věci na manikúru, anebo vůbec věci na nehty. Takže to máme první a to jsou párátka. Další věc, co budete potřebovat dříve nebo později a které se nevyhnete, tak je koupit si tady tuhle zdobící kuličku nebo tyčinku, která má teda různé velikosti a můžete tím pádem dělat tečky větší, menší a různá kouzla a jde s tím také samozřejmě kreslit na nehet a nebo vyplňovat nějaký
políčka, který potřebujete lakem nebo barvou. Určitě bych taky doporučila si to prvně zkusit na papíře, než se dáte do nehtů, a jde s tím dělat opravdu kouzla. Kuličku já jsem si koupila tady tuhle první dřevěnou, která teda je ošklivá, ale mám ji nejradši, protože byla moje první a ani nebyla určená na nehty. Koupila jsem ji v potřebách pro výtvarníky a vlastně ani nevím, na co původně byla, ale určitě jsem viděla kuličku, i když menší, než mám já, tak na stojanu s kosmetikou Essence, a jinak si myslím, že se dá všude koupit přes nějaké webky, a které mají věci pro nehty a vůbec laky na nehty a všechnu tu péči a věci okolo. Takže určitě tam si to koupte, i kdyby stála víc, stojí za to si ji koupit, protože budete ji mít vlastně na pořád. Jinak jsem vám tady ještě chtěla ukázat, že s kuličkou jdou dělat krásné tečky, jako třeba, jestli jste viděli moje video, jak se dělá váška, a můžete s tím teda dělat, já nevím, kytičky, obláčky, prostě cokoliv. Já myslím, že pro začátečníky je to výborný nástroj, jak začít se zdobením nehtů. Další výborná věc na zdobení nehtů, a není vůbec drahá a můžete si ji koupit, myslím si, že všude, je obyčejná lepící páska. No, není úplně obyčejná, je to vlastně papírová páska, já mám modrou, ale dělají určitě i jiné barvy, která se teda dobře trhá a stříhá. A já mám tuhle pásku z obchodu, kde mají malířské potřeby, a je to vlastně masking tape, kterou potřebují malíři, když teda natírají v pokoji a já jim natírají okna, tak se tahle páska dá okolo rámu, aby se nezašpinila stěna. Ta papírová páska je výhodná v tom, a speciálně tahle, že pokud ji dáte na pořádně zaschlý samozřejmě lak, tak se dobře přilepí, takže lak se nezabarví a nejde pod tu pásku, ale když ji strhnete, tak vám nestrhne ten základní lak. Pokud pracujete s páskou, pamatujte na to, že ten základní lak musí být opravdu hodně, hodně zaschlý. Doporučuji nalakovat to večer a ráno použít pásku, anebo pokud máte sašvít, což je výborný top coat, tady tento, tak ten natřít a po 10-15 minutách můžete začít lepit pásku. Samozřejmě k pásce budete potřebovat nůžky, a pokud budete chtít vytvořit nějaké tvary, jako jsou třeba V-čka nebo šipky, tak doporučuji si tu pásku nalepit na papír, co máte třeba od nálepek, anebo pečící papír, a potom můžete teda z toho ustřihnout, jaký tvar chcete. Tady třeba si můžeme vystřihnout V-čko. A to V-čko potom, když to sloupnete a nalepíte na ten nehet, tak můžete s tím udělat spoustu krásných designů. Samozřejmě můžete použít i nůžky, které dělají vlnky, které dělají zoubky, cokoliv, co vás napadne. A mně připadá, že tady tahle páska, která je papírová, jde mnohem lepší stříhat než obyčejná páska. Pokud nemáte tuhle pásku, můžete to zkusit i s normální obyčejnou izolepou, ale doporučila bych ji prvně nalepit na kůži, aby tolik nelepila, pak vystřihnout a použít na nehet. Samozřejmě k té lepící pásce, abyste to sundali z nehtu, tak budete potřebovat ještě pinzetu. Doporučuji tu pinzetu nějakou starou, protože ji opravdu docela zničíte od laku a od toho lepidla, takže nepoužívejte ji potom na třeba obočí. Vemte si nějakou starou, která vám splní úplně stejnou funkci, a pinzeta je přesnější, než kdybyste to sundávali s prstama, protože mohli byste si poničit ten design. No a to je lepící páska. A myslím si, že to je vlastně všechno pro dnešek. Ještě bych doporučila si koupit na čištění nehtů nějaký kosmetický
štěteček, může být tenhle kulatý, anebo může být skosený. Jak vidíte, je to na původně na stíny, není to ani vůbec na nehty, protože já si myslím, že pokud už umíte lakovat nehty, tak byste měli opravdu pěkně očistit si okolo kůžičky ten lak a udělat jako pěkný oblouček, vypadá to mnohem lépe a určitě se vám to bude lepší čistit. Někdo to čistí třeba s vatovýma tyčinkama, ale s těma si můžete poškodit ten lak, takhle když tenhle štětec namočíte do acetonu nebo odlakovače, tak s ním krásně můžete zarovnat všude okolo a očistit všechno, co nemá být na kůži. A hlavně je to přesný, ne, že si s tím nezničíte žádný váš výtvor. Takže doporučuji nějaký takovýhle štětec. Zkuste si to, nemusí být vůbec drahý, nebo jestli máte doma nějaký starý, zkuste to tím, moc doporučuju. No a to je pro dnešek všechno. Já si myslím, že tohle jsou nejzákladnější pomůcky, které potřebujete na začátek. Doufám, že ještě natočím video samostatné o štěcích, které jsou těžší s tím malovat, s tím potřebujete trošku to natrénovat. A samozřejmě houbičky, ombre a jiné techniky, které určitě jste viděli už v mých videích. Určitě natočím ještě i o tom jedno video. A jinak doufám, že se vám moje video líbilo a že vám pomůže ve vašich začátcích a vytvoříte prostě nádherné manikúry. Nebojte se mě zeptat na všechno, co vás zajímá, nebo jestli máte nějaké otázky, pokud to budu vědět, tak to odpovím. A jinak si mějte moc hezky a už se zase těším na příště. Ahoj!